Vojenský újezd Libavá. Vojenský prostor, který byl zmenšen o 30 Odborníci i já v Poslanecké sněmovně jsme upozorňovali ministra Stropnického, že tato zmenšení povede k nemožnosti využívat plnohodnotně některé vojenské střelnice. Pan ministr to všechno věděl, přesto rozhodl, jak rozhodl. Dneska už víme, že se reforma armády nepovedla. Optimalizace vojenských újezdů, tedy jejich zmenšení a zrušení jednoho, je prostě krokem promyšleným, dlouho plánovaným, vedoucím ke zvýšení efektivnosti hospodaření. Činnost několika vojenských zařízení, včetně střelnic ve vojenském újezdu Libavá, po jeho částečném zcivilnění už nemůže fungovat v původním rozsahu. Já jsem s panem ministrem o té věci podrobně osobně jednal u pana předsedy Poslanecké sněmovny a veškeré odborné argumenty, které hovoří proti redukci vojenského újezdu Libavá, řekl. Pan ministr mě ujistil, že to všechno osobně prověří a vezme v úvahu. Ministr obrany ve sněmovně tvrdil, že optimalizací vojenského újezdu ušetří armáda 70 milionů korun ročně. Například střelnice v Loučce byla zcela vyčleněna do civilního prostoru. Dnes se ukazuje, že vojákům chybí a její obnovení bude stát možná několik milionů korun. Optimalizace vojenských újezdů, tedy jejich zmenšení a zrušení jednoho, je prostě krokem promyšleným, dlouho plánovaným. Dneska už víme, že se reorganizace armády nepovedla.